Vítejte u recenze vánočních novinek Yankee Candle pro rok 2023. To je vždycky takový sváteční okamžik, aspoň pro mě. A doufám, že to bude sváteční okamžik i pro všechny z vás, kteří mají rádi Yankee Candle. Tak pojďme na to. Na letošní Vánoce si Yankee Candle připravilo 4 vůně. A já začnu svíčkou, která se jmenuje Holiday Share. Já jsem si musela hned k téhleté vůni přivodit, když jsem si říkala, že nejdřív vám musím říct něco o tom, o barvě vosku, etiketě a tak. Protože tahleta vůně, ta mi evokuje takový ten sváteční punč, ve kterém je ovocné víno, je v tom koření, je v tom sladkost a je to taková fakt jakoby sváteční, vánoční, společenská atmosféra a přesně takhle společensky a jídelně tahleta vůně voní. Myslím si, že tahleta vůně bude pro ty z vás, kteří milují ovocné vůně, milují sladké vůně, milují jídelní vůně a myslím si, že tohle bude i takový pěkný dáreček, protože touhletou vůní se určitě druhým zalíbíte. A jdeme k druhé. No a tahle má zelenou barvu vosku, jmenuje se Shimmering Christmas Tree. No a v téhleté vůni po dlouhé době konečně Yankee Candle udělalo svíčku, ve kterém je jehličí. Je to opravdu vůně vánočního stromečku, taková ta chladivá vůně, když si domů přinesete čerstvě uříznutý vánoční stromeček, pokud se to v dnešní době ještě podaří. A je to opravdová vánoční atmosféra. Na téhle té svíčce a na té vůni se mi nejvíc líbí to, že tam Yankee Candle nevymýšlelo zbytečné nějaké ovocné tóny, květinové tóny, ani žádnou pufovanou kukuřici. To všechno, co jsme viděli třeba v minulých letech, je to skutečná vůně jehličí. A tahle ta se mi teda líbí a úplně mě to přineslo do té atmosféry Vánoc. A nebo na druhou stranu do takové té procházky lesem, kdy krásně kolem voní jehličí, je zima, je čerstvě napadaný sníh. A kdybychom se náhodou letos tahle atmosféry nedočkali, tak tahle ta svíčka, ta vám to určitě navodí. A půjdeme ke třetí. Ta se jmenuje Magical Bright Lights. Bílý vosk a vůně. Tahle ta vůně je to vůně máty. Není to vůně mátové čokolády, jak jsem trošku chybně říkala, když jsem vám točila recenzi z pařížského veletrhu. V téhle ta je cítit chladivá máta, ale čokoládové tóny v tom nejsou. Jsou v tom překvapivě tóny kandovaného ovoce. V každém případě si myslím, že tahle ta vůně bude pro ty z vás, kteří chtějí nějakou jinou než tradiční vánoční vůni, mají na zimu spíš rádi takovou tu chladivost té máty, k tomu ty ovocné tóny. Myslím si, že tahle ta bude asi nejméně populární, protože si dovedu představit, že tohle není vůně pro každého, ale podívejte, není vůbec špatná. A jdeme na čtvrtou a ta se jmenuje Sparkling Winterberry. Má takovou až vínovou barvu vosku, moc pěkná. To je paráda, jak je to prostě z těch svíček i za 111 cítit, jak ten vosk je sojový a jak to krásně vede tu vůni. To je z toho takovou radost pro letošek Yankee Candle, takže vraťme se k téhleté vůni. Milí zlatý, v téhleté vůni je všechno. V téhle vůni jsou jak ty ovocné tóny, které jsou i v tom Holiday Share, ale jsou tam i trošku stopy jehličí. Teď tam cítím nějaký kandovaný cukr nebo vanilku. Já si myslím, že pokud si nebudete vědět, jakou z vůní si vybrat, tak v téhleté svíčce máte všechny tři vůně, jak už je to Holiday Share, Sparkling Christmas Tree anebo Magical Bright Lights, tak v téhleté je všechno. To je všechno v jedné vůni. Pokud máte rádi třeba vůni Christmas Magic, tak tahle je tomu hodně blízká. V tomhle případě bych řekla, že je o trochu víc ovocnějších tónů než těch tónů dřevitých. Ale víte co? Jako taky dost povedená vůně a dost mě baví. Takže tady máme 4 klasické vůně od Yankee Candle na Vánoce. Pro letošní rok, ale přišlo Yankee Candle ještě s dvěmi dalšími vůněmi. A ty já jsem se rozhodla, že vám do téhleté recenze dám, protože ty mě, moji milí, moc baví. Po které z těch dvou nových šáhnu? První je to vůně Silver Sage and Pine. Je to stříbrná šalvěj a borovice. A
tohleto je, oproti těm klasickým čtyřem svíčkám, je tohleto pro někoho z vás, kdo chtějí vánoční vůni, ale nechtějí takovou tu tradiční vůni. Tady se Yankee Candle odvázalo. Mně se to teda líbí moc, protože já ráda experimentuju. A tady v téhleté vůni. Samozřejmě je cítit jehličí. Dobře, bylinková šalvěj, která je tam hodně zásaditá. Ale v téhleté vůni mě moc baví ty tóny kůže a zemitého pačuli. Tahle vůně bude určitě silnější než ta vůně Shimmering Christmas Tree, která je proti tomu jemnější. Takže tahle bude sytější, můžeme říct taková pánská, je luxusní a je zajímavá. Podle mě voní do parfému. A já mám pocit, že Yankee Candle z kolekce Signature přichází s takovou tou řadou vůní, které chtějí být trošku víc než klasické vůně. Dejme tomu trošku parfémy. Tahle ta je hodně zajímavá. Ta se mi teda líbí moc. Takže Silver Sage and Pine, velmi oblíben, pro mě velmi milé překvapení a pro mě se to stává favoritem. A to jsem si řekla, že hodnocení bude až nakonec. Takže jdu ke druhé vůni, výjimečné, a to je vůně White Spruce and Grapefruit. To je vůně smrku s grepem. Představte si na Vánoce vůně grepu, ke které dáte smrk. Jak to asi voní? Barva vosku je bílá, takže tato vůni jako ta nám asi neříká, jak to bude vonět. No tohle, to je opravdu překvapivá kombinace. Chci říct, voním grep, dávám like, ale jako mě to s tím smrkem opravdu jako hodně dobře voní. To je teda vyvážená kombinace. Je to svěží ovocná vůně, kde je cítit, já spíš než jak kdyby ten smrk, nenechte se zmýlit tím, že by to byla třeba vůně jehličí, já tam spíš cítím takové dřevité tóny, které uzemňují vůni toho grepu. A podle mě je to jako krásná sváteční vůně. Určitě nebude tak výrazná a intenzivní, jako je ta vůně předchozí z té stříbrné šalvěje, ale vážně je teda dobrá. Takže to jsou novinky od Yankee Candle vánoční vůně a my si nakonec dáme ještě zhodnocení, co na ty vůně říkám. Často se mě ptáte po takovýchhle recenzí, jaká z těch vůní je nejintenzivnější. Takže moji milí, já mám pocit, že nejsilnější vůně z těchto šesti vůní je vůně Holiday Share. Je to tím, že jsou tam ovocné tóny a je tam taky v tom koření. A je to červená barva vosku, takže to je taky zárukou toho, že ta vůně bude jedna z těch silnějších. Jaká z těch vůní je asi nejklasičtější na Vánoce? Nejklasičtější na Vánoce je podle mě vůně vánočního stromečku, takže v tomhletom případě tahle ta zelená. No a pokud se ptáte, jaká vůně se mě z těch všech vůní líbí nejvíc, tak vyhrála to prostě stříbrná šalvěj a borovice. Já si nemůžu pomoct. Tahle ta vůně má něco, co já chci prostě na Vánoce cítit, takovou tu skvělou vánoční pohodu. Yankee Candle kolekce Signature. Poprvé v roce 2023 svíčky vánoční se sojovým voskem. Odpadá vám to, že vám ty svíčky nebudou dělat jezírko. Mají dva, minimálně vždycky dva knoty. Mají směsný sojový vosk a já věřím, že tyhle vůně budou intenzivní. Takže doufám, že společně s těma vůněma se na Vánoce můžeme krásně těšit. Tak to byla moje recenze vánočních novinek Yankee Candle. Pokud vás o nich něco zajímá, napište mi dolů do komentářů, já vám na otázky moc ráda odpovím. A děkuji vám moc, že se díváte a přeju vám, ať vám vůně dělají radost stejně jako mě. Ahoj!